Takže ahoj lidi a vítejte u dalšího videa. Takže dneska jsem barvil jsem věž na černo, dělo jsem barvil na černo a vrch věže jsem barvil na černo. Pak jsem barvil tady ten spodek na černo, ty šlapátka na černo a tady tohle budu barvit zítra na tu zelenou. Protože vlastně černá je základ a na to budu dávat tu sovětskou zelenou. Prakticky to budu tím přetírat, dám tam asi jednu nebo dvě vrstvy ještě podle toho, jak to udělám, ale nejspíš to udělám do nové jak kdyby barvy. Takže navíc se mi podařilo prasknout ty kryty těch pásů, ty jsou tady ty kryty. Jsem je praskl. Prakticky vzadu jsem to chtěl prasknout sválně, že by to vypadalo jako, že jsou ustřené. A vepředu mě to prasklo omylem, když jsem nasazoval tady tu, jak kdyby první věž jsem zkoušel na nečisto. Takže to ne, ale to nevadí, já to stejně upravuju. Protože já jsem upravil dělo, teď ty přední děla, co jsem dělal včera, tak ty se taky vůbec tam neseděly, takže celý ten tank upravuju, aby byl trošku modernější, takže jsem to odřízl, upiloval jsem to, budu ještě zmenšovat předek. Nejspíš nebudu dávat tady dopředu tu malou věžičku, tam nejspíš to něčím zalepím, aby to by vypadalo, že tam nic není. No, tak jo, tak můžem se vrhnout na lepení té věže, takže návod mám. Jo, návod je tady, tak jdem na to. Jo, akorát, že to... Počkat, jak to je? Aha, takže já tohle musím nasadit do toho, ale já jsem to ještě nebarvil. Tak, udělám to takhle. Vezmu si teďka barvu, nabarvím to a hned potom se vrhnu na lepení věže. Takže to na chvíli zastavím. Prakticky tady je ta barva. Vy jste to viděli, že to fakt barvím. Tak vlastně černá je základovka. A na to přijde teďka tady tahleta.